Vy jste měli vidět všichni úvodní slide té prezentace, takže mi dovolte nejdřív, abych se představil. Já jsem Miloš Tůma, ve společnosti MSTP pracuji jako jednatel, ale mám blízko k technice, takže zároveň řekněme i jako vedoucí technického týmu. Vedle mě tady sedí Vráťa Skrbek, se kterým jste pravděpodobně komunikovali, který vás oslovoval a který bude k dispozici potom pro řešení nějakých technických detailů, případně nabídek. Pomáhat mu bude Zbyněk Krebs, který je tedy třetí tady z nás. Samotná společnost MSTP byla založena někdy před nějakými 12-13 lety. Sídlo máme v Praze, nicméně jednu z klíčových poboček máme v Českých Budějovicích. Ten tým, který je, tak má zkušenosti už z předchozích let, kdy pracoval na vývoji řešení pro energetiku, ať už to byla silová energetika, nějaké ochrany, ostrovní provozy a tak dále, nebo případně potom energetický management a záležitosti, které se týkají vývoje různých hardwareů, ať už měřících, senzorických nebo nějakých komunikačních. A vlastně to též děláme doteďka, kdy, jak je tady řečeno, tak se specializujeme na vývoj hardwareu a softwaru, který se typicky vlastně používají pro řekněme, měření, obchodní měření, vyhodnocování spotřeb a tak dále. Zároveň máme i aplikace, které umožňují potom komunikaci dat, ať už na operátora trhu, případně v dohledné době teďko finišujeme i s daty pro energetické datové centrum. Vedle toho máme řešení ještě pro monitoring kvality dodávky elektrické sítě a máme řešení, které dokáže zajistit vlastně regulaci, ať už denní rezervované kapacity pro plyn nebo výkonu pro 4hodinového výkonu. To vlastně, co se týče portfolia, tohle to není kompletní portfolio, nicméně, když vidíte, tak vlastně tak se specializujeme, máme dálkové odečty měřičů, jakýchkoliv energií v podstatě, takže jsme schopní ať už z vlastních zdrojů nebo ze zdrojů našich partnerů dodávat elektroměry, plynoměry, kalorimetry, měřiče stlačeného vzduchu, v podstatě kompletní měření všech možných utilit. Umíme řešení, které se týká energetického managementu, jak jsem už říkal, regulátory rezervovaných kapacit výkonů. Tam máme softwarové řešení, které dokáže zajistit agendu, která souvisí s provozováním lokální distribuční soustavy, respektive toho měření, a která dokáže komunikovat s OT a EDC. Pokud se podíváme na samotných řešení pro lokální distribuční soustavu, takže samozřejmě základem je měření, to znamená nějaké elektroměry. Následně je potřeba zajistit sběr dat z těchto elektroměrů. Vzhledem k tomu, že se bavíme o denním odesílání zátěžových profilů, tak už není možné to řešit nějakou obchůzkou, to znamená, že k tomu elektroměru někdo přijde, opíše stavy, nebo je i třeba odečte elektronicky nějakou optickou hlavičkou, takže je potřeba mít automatickou komunikaci. Následně potom ty data jako takové je potřeba nějakým způsobem připravit, to znamená zvalidovat, pokud nám nějaká data chybí, tak tam případně dopočítat nějaké hodnoty. Pak existuje několik možností nebo několik rozhraní, nebo několik
rozsahu, co vám dokážeme nabídnout. Buď zajistíme takovou minimalistickou variantu, kde budeme komunikovat data zátěžových profilů na OT, případně jsme schopni dodat komplexnější řešení, nebo máme k dispozici kompletnější řešení, který zajistí širší agendu pro lokální distributora, to znamená včetně nějakého výpočtu ceny za regulovanou složku, pokud máte zároveň i licenci na prodej elektřiny, tak dokážeme zajistit vyúčtování i v dodávky té silovky, odkomunikovat případně na OT DUFy. A to tady na tom slajdu není zobrazeno, zajistit i, řekněme, správu kmenových dat směrem na OT. A vedle toho nově ještě dokážeme přidat komunikaci na EDC, to znamená ty odběrná místa, které jsou nějakým způsobem zainteresovaná ve sdílení elektřiny z fotovoltaické elektrárny nebo obnovitelného zdroje obecně, tak dokážeme ty data komunikovat na energetické datové centrum a zase data, výstupy z energetického datového centra potom vstoupit do fakturace a na základě té počítat ty faktury, ať už zaregulovat část dodávky. Když se na to podíváme, tak jak jsem říkal, dodávka může vypadat buď takto minimalisticky, to znamená, umíme zajistit měření, sběr dat, nějaká základní validace a tak dále a komunikace zátěžových profilů s tím, že to celé vlastně může fungovat automaticky, to znamená, že není potřeba to řešit na denní bázi, ale v podstatě jenom kontrolovat výsledky. Nebo dokážeme udělat širší variantu, včetně podpory fakturace, podpory změn dodavatele a podobně. Případně k tomu dokážeme ještě zajistit i komunikaci na EDC, pokud se vás týká sdílení nebo komunitní energetika jako taková. Pokud se teď podívám na ty jednotlivé části postupně. To, co vám umíme nabídnout a co je součástí toho řešení, tak jsou elektroměry. Máme tady elektroměr, který je nepřímý, to znamená, umožňuje měření na vysokém napětí, případně přes proudové měniče, to znamená pro kategorii měření A a B. Je to výrobek švýcarské společnosti Ensor, respektive Semax. Klasický čtyřkvadrantní průmyslový elektroměr. Druhou kategorii přístrojů, kterou vám jsme schopni nabídnout, tak jsou domácnostní elektroměry, které jsou přímé, to znamená nízké napětí, v rozsah do 100-120 ampér. Tyto elektroměry můžou být vybaveny případně i odpojovačem, mají výstupní relé, zase je to klasický elektroměr, klasický fakturační elektroměr na kříž. Máme ještě jednu možnost, která z našich zkušeností pro lokální provozovatele LDS dává smysl, a to je takovýhle malý elektroměr na dynlištu, který na rozdíl od většiny ostatních elektroměrů na dynlištu má k dispozici nebo umí měřit a uchovávat zátěžový profil. To znamená, že se dá použít jako měření C3, případně jako měření typu B. Ten elektroměr může být buď přímý do 100 ampérů, nebo může být nepřímý do 5 ampérů, to znamená s proudovým měničem. K tomu máme potom k dispozici komunikační jednotku. Ta komunikační jednotka je právě zodpovědná za sběr dat. Říkáme, jedná se o komunikační modul Airport, který se připojí pomocí RS-232, případně MBUSu k elektroměru. Může být připojený, může být jednotka sdílená pro víc elektroměrů, které jsou nějakým způsobem fyzicky dosažitelné. A tato jednotka zajistí pomocí Narrowband IoT sítě pravidelný přenos dat do odečtové centrály nebo do toho systému,
který vám zajistí potom všechno další zpracování. Funguje to tak, že ta jednotka si pomocí toho v Embasu, případně 485, vlastně data vyčítá z elektroměru a následně je v pravidelných intervalech odesílá do serveru. Modul validace vám zajistí kontrolu dat, které jsme předtím změřili, identifikuje nějaké nekompletnosti, nulovosti nebo nulové hodnoty, případně jestli ty hodnoty jsou v nějakém rozsahu reálně očekávaných hodnot, nebo třeba jestli mají nějaký trend nebo nemají. Pokud jsou hodnoty správné, tak nic nebrání k tomu, aby byly komunikované, odeslané na OT, na EDC, pokud je to potřeba. V případě, že nějaké hodnoty chybí nebo jsou evidentně špatné, tak se nahradí nějakými automaticky spočítanými hodnotami, které jsou potom následně odeslány. A vy jako uživatel jste o tom notifikováni pomocí e-mailu nebo případně i SMSky, že v tom systému se něco děje, něco není správně a vy můžete vlastně to potom korigovat. Ale už to není potřeba korigovat v rámci toho konkrétního dne, ale můžete to korigovat třeba na následující pracovní den nebo něco podobného. Jak už jsem říkal, existuje možnost, nebo respektive pokud vznikne takováhle chybová událost, tak ta událost se vám zobrazí v systému alarmingu, kde máte vlastně takovýhle uživatelský přehled a jste notifikováni, pokud si to nastavíte pomocí e-mailu. Vidíte tady příklad toho notifikačního e-mailu, kde máte prostě přehledně tabulku, co se stalo, prostě v jaký moment, popis k tomu. Ten systém jako takový, kromě toho, že data dokáže přijmout, uloží si je do nějaké své databáze a dokáže zkontrolovat, že ta data jsou pravděpodobně správná, tak má k dispozici ještě další agendy, takže kromě měřidel, která reprezentují ty odečítané elektroměry, máte k dispozici odběry, která vám zajišťuje nějaké výměny měřidel. To znamená, pokud dojde k tomu, že vy musíte nějaký elektroměr vyměnit, sundat, tak vlastně ten systém vám dokáže na sebe navázat data ze starého přístroje a z nového přístroje. Navíc existuje nebo je k dispozici funkce takzvaného virtuálního měřidla, kde vy si můžete vlastně spočítat jakýmkoliv bilančním výpočtem si můžete vypočítat takzvané virtuální měřidlo, takže pokud byste například neměli osazené všechny odběrná místa měřeními, ale měli byste tam nějaký dopočítávaný odběr, tak se to tímto dá udělat. Můžete si tím dělat bilanční výpočty na úrovni celé soustavy a podobně. Vypadá to tak, že prostě si takhle v takovémhle dialogu akorát napíšete vzorec, kdy si řeknete, které měřidlo, co dělá, uděláte si k tomu vzorec a v ten moment se vám automaticky, vždycky, když se do systému dostanou nová data, tak přepočte i to virtuální měřidlo. Jak jsem říkal, to je takový základ, nicméně ten systém toho umí mnohem víc, umí dělat takovéhle přehledné, říkáme tomu dashboardy, v podstatě nástěnky, do kterých si můžete vložit spoustu údajů, můžete si tady dát grafické zobrazení průběhu toho měření, můžete si tady spočítat různé statistické pohledy na ty data, to znamená součty, minima, maxima, průměrné hodnoty. Můžete si nakreslit schéma vaší sítě a vlastně si i v rámci toho schématu potom jako zobrazovat ty jednotlivé naměřené veličiny. Můžete mít i takovéhle schéma, pokud prostě máte k dispozici, počkejte, vteřinku.
Takže můžete mít vlastně různá zobrazení té sítě, můžete si dělat takové nástěnky. Já vám to ještě ukážu potom i naživo. Samotná komunikace OT je vlastně velmi jednoduchá z pohledu uživatelského. Vy si dodáte certifikát, kterým se dneska hlásíte do ISOT nebo do toho webového prostředí, nahraje se do toho našeho systému a v ten moment vy si akorát nastavíte, že chcete automaticky odesílat a jaká data, v kolik hodin. To znamená, že ten systém skutečně každý den automaticky odešle hodnoty, co se týče naměřených dat. Co se týče případně potom dat DUF, to znamená těch údajů fakturace, tak v případě, že používáte tu agendu LDS, tak vlastně ten systém spočítá DUFy, vygeneruje vám je a zase je odešle. V případě, že by se cokoliv stalo špatně, to znamená na OTT ty zprávy nedošly, tak zase přes alarming, tak jak jsem ho popsal před malou chvílí, tak dostanete e-mailem notifikaci, že je něco špatně a že je to potřeba zkontrolovat. V případě té agendy LDS, tak vám vlastně komunikace s OT dokáže zajistit i aktualizace, respektive zakládání odběrných míst v systému OT, aktualizace kmenových dat, dokáže vám to vlastně zajistit celou tu agendu, která se týká případných změn dodavatelů, to znamená takové to schvalování dodavatelů a podobně. Přes zase notifikaci e-mailem vám to dokáže nahlásit i to, že se vám vlastně blíží termín pro to, abyste v rámci těch workflow provedli nějakou činnost. Zároveň umíme potom ještě připravovat data, případně komunikovat měsíční výkazy pro desky. Samotná agenda LDS, jak jsem už říkal, tak se skládá vlastně ze dvou částí. Jednak je to definice ceníků, protože ta agenda potom počítá fakturaci, takže vy si v jedné části nadefinujete ceníky a v druhé části potom máte správu odběrných předacích míst, zákazníků, smluv mezi těchto zákazníků a dokážete vlastně počítat ceny za distribuci, případně dodávku elektrické energie. Ten ceník vypadá tak, že vy máte sadu vlastně ceníků, která má jednotlivé položky. Ty položky odpovídají struktuře tak, jak je definuje v Energetický regulační úřad. A to jak pro maloodběr, tak i případně pro velkoodběr. Čili nadefinujete si klasicky distribuční sazby, respektive v tom systému jsou předdefinované základní distribuční sazby a máte k dispozici vlastně potom na základě takovéhoto ceníku funkci výpočtu ceny. Z těch dalších agent máte seznam nebo k dispozici vlastně správu odběrných předacích míst, to znamená, vy máte zadefinované v systému všechna odběrná místa, jejich EANy a ty atributy nebo parametry, které se musí evidovat v rámci registrace odběrného místa do CDS-OT. Můžete ty informace v CDS-OT automaticky aktualizovat, anebo naopak si můžete vyžádat opis a opravit si vlastně svoji evidenci podle toho, jak je v odběrné místo zaevidováno. Pomocí procesu změny dodavatele se vám zároveň i eviduje vazba mezi pro jednotlivá odběrná místa směrem ke koncovým zákazníkům, případně dodavatelům, kteří jsou aktivní ve vaší síti. Celé si to umíme potom kontrolovat i proti registru ARES, to znamená, pokud se jedná o subjekty, o právnické osoby s IČem, tak si vlastně dokážeme i z obchodního rejstříku načíst všechna data. Už jsem zmiňoval
výpočet faktury, takže, jak jsem říkal, umíme fakturovat pomocí ceníků, které zohledňují jak ceníky pro regulovanou službu, to znamená velkoodběr dle definice ERU, tak i v případně dodávku silové elektřiny a můžeme z toho vlastně generovat potom nějaký doklad, který buď vypadá jako faktura, nebo se jedná o přílohu faktuře. Co ten systém nemá, dopředu říkám, nejsme fakturační systém, takže neevidujeme, neřešíme úkony, které se potom týkají zaúčtování nebo účtování těchto faktur. Zároveň potom umíme i připravit podklady pro vybraný reporting. A to je vlastně všechno, co se týče toho rozsahu. Já, jestli dovolíte, tak bych vám ještě ukázal, jak ten systém vypadá naživo. Samotný systém funguje tak, že se musíte přihlásit do internetového prohlížeče klasicky. A jak jsem již říkal, tak v systému jsou takzvaná měřidla, kde máte definici jednotlivých měřidel. Ty měřidla jsou potom nainstalovány na odběru. Tady vidíte potom, že měřidlo 3024 na konci je nainstalováno na odběru, který má stejný název, že tam bylo nainstalováno 1. 2017 a platí vlastně do odvolání v této fázi. Validace jako takové poměrně přehledně vidíte seznam odběrů, vidíte na nich nějaké výsledky, jak ty data jsou validní nebo nejsou, vidíte tady vlastně potom jednotlivý detail, můžete si to Potom samotná komunikace na OT funguje tak, že vy máte seznam, tohle je vývojový systém, takže tady nejsme připojení v tuhle chvíli na OT, ale vidíte, že máte seznam odeslaných a přijatých zpráv, vidíte vlastně pohled na to, jaká data jste odeslali, případně i samotnou zprávu. A vidíte, jestli v případě, že dojde potom potvrzení té zprávy, tak vlastně tady vidíte ještě potvrzení o tom, že ta data přijalo nebo nepřijalo. Samotná hledátka vypadá tak, že máte seznam odběrných míst s detailem toho odběrného místa, případně s místama připojení. Vidíte smlouvy, které tam jsou aktivní a vidíte i případné faktury. Faktury vypadají velmi jednoduše, respektive ta samotná fakturace, vy si akorát založíte vyúčtování, spustíte jeho výpočet a ve finále to vypadá tak, že máte potom seznam faktur a nějaký report. Tady vidíte vlastně spočítanou celou cenu. Pokud chcete odeslat DUV, tak si jenom vyberete tu konkrétní fakturu, odesíláte DUV. Když to teď udělám, tak se mi objeví v komunikaci o té zpráva, ale bude mít chybu odeslání, protože nejsem připojený. Takže to je asi tak v kostce. Ještě možná vám ukážu ceníky, podíváme se na ceník. Ceník zase vypadá tak, že máte sadu ceníků, které mají jednotlivé položky, tak jak jsou definovány OT. Každá cena potom, každá položka potom má své verze, to znamená, pokud se vám změní v průběhu používání toho systému cena, tak vy si můžete nadefinovat akorát novou cenu pro nové období. Ten systém samozřejmě potom počítá podle toho, za jakého období je vždycky tu příslušnou cenu. Takže je to asi takhle, je to velmi jednoduché, fakt si dokážete nastavit, nebo si můžete nastavit to, že vlastně vám ten systém pracuje na té denní bázi plně automaticky, data odchází bez zásahu uživatele, v případě problémů dostáváte e-mail, že
že se v systému vyskytla nějaká chyba, kterou potom teda je potřeba samozřejmě nějakým způsobem korigovat. A na úrovni měsíčního vyúčtování je možné si vlastně spočítat ceny, připravit data pro vyfakturování, případně vygenerovat i jakési faktury. Na základě toho potom odeslat. Čili po přihlášení uživatelem se vlastně vám na každému uživateli zobrazí jenom určitá sada těchto informací. To znamená, někdo může vidět ceníky, někdo ceníky vidět nemusí, někdo může vidět OT, někdo vidí LDS-ku. Máte jako různé možnosti. Potom existují oprávnění, že každý uživatel může některý uživatel může mít ten systém jenom k náhledu, někdo jiný může mít data potom i pro editaci. Koncovému odběrateli můžeme také udělat uživatele. Vlastně vy si ho můžete dokonce udělat i sám, protože pokud budete administrátor společnosti, tak si můžete definovat své vlastní uživatele. Ten uživatel by potom vlastně mohl vidět jenom dashboardy, které vypadají například takhle, to znamená, že mu předdefinujete nějaký jakoby pohled na data, takže vy potom můžete mu ukázat třeba jenom takovouhle nějakou stěnku. Vlastně uvidíte potom kde uvidí takovýhle data. Tyhle nástěnky jsou plně definované, vy je můžete předdefinovat, on se na ně pak může koukat. Je to v podstatě furt to stejné rozhraní, akorát vlastně nemá k dispozici všechny ty funkční moduly, které vy tady vidíte, ani vlastně vy nebudete mít všechny, vy budete mít typicky LDS, komunikaci OT, odběry měřidla. Ten uživatel může vidět třeba jenom dashboard, jenom předdefinované dashboardy, na kterých uvidí svůj takovýhle pohled na data.